Zdar lidi, je neděle, byl jsem vyprat, vzal jsem se na sebe montérky, protože jsem si vypral džíny a tepláky a montérky a víte, jak to je prostě všechno. A říkal jsem si, že si konečně vyperu ty závěsy, které tady prostě celou zimu jako visely a které prostě byly smradlavý. A ono to tady taky jako hnedka přestalo smrdět, protože oni ty závěsy a ty záclony asi do sebe načpěly jako do smradu. Lidi, pověsil jsem si záclonu a já jsem si ty záclony prostě, já jsem to tam šoupnul na 60. Jsem si říkal, vyperu to všechno dohromady, když to stojí 220 korun. Takže to všechno jako vyperu dohromady. A nechcete vidět teda, co, jako, jak dopadly záclony. Takže záclony se asi opravdu jako na 60 neperou. Sice jsou krásný, bílý, čistý, voněvý, ale dopadly tak, jak dopadly. Takže budu muset prohrabat nebo přehrabat celou tu hromadu za sebou. Najít záclony a udělat si tady záclony. A nebo si prostě nějaký někde koupit a neprohloupit. Takže lidi, jdu vám to ukázat. Docela se těším na nový okna, protože tyhle nejdou nějak moc umýt. Já jsem si je taky umyl, že jo. Když už jsem měl dole záclony. Sice jenom zevnitř, že zvenčí to počká. Ono se to dočká, ale podívejte se lidi, jak to dopadlo. Takže snad to uvidíte. Sakra, ono teďka svítí sluníčko. Tak snad to uvidíte, že ta záclona dopadla opravdu, opravdu strašidelně. Takže zvenku to vypadá ještě hůř. Venku to vypadá ještě hůř. Řekl bych, že na nejhůř. Je to hezčí, než když to bylo úplně zažloutlý. To jako jo. Ale když se na to člověk podívá, tak je vidět prostě, že ta záclona dostala jako dost zabrat. Takže lidi, to máte jenom k mý neděli. Zase suším prádlo, že jo. Prostě mám to tady na věšáku, teďka zase vysvětlo sluníčko, chvíli sněží, chvíli svítí, chvíli sněží, chvíli svítí. Takže já prostě roztopím kamna a usuším si prádlo doma a bude. Ono to totiž takhle nejspíš.